Tady přijedeš, odbočíš, tady je dům, tady parkuješ, tady vcházíš, tady relacuješ, tu sekáš, tu spíš, tu taky spíš a tu taky spíš. Tu vaříš, tu jíš, tu sedíš, tu koukáš televize, tu se míješ, tu čuráš. Tady taky to. Tady topíš, tady svítíš. Tady jdeš na půdu. Tady vycházíš. Ty kupuješ, já prodávám, tady volej.